lidi, vítejte na kanále Gaming Crazy House. Tohle je druhý díl série. První série byla mrtvá, ale to nikdo se o tom nebaví, nechápu, o čem se bavíme, nevím, o čem mluvíme. Ale no, teď nám začalo pršet, ale je to sice druhý díl, ale já už bych měl mít třetí, protože se určitě divíte, kde to jsem. To by měl být třetí díl, protože prostě mě ten druhý díl se nenatáčel. Já jsem omylem nedal natáčení, takže těch 20 minut jste neviděli. Takže jsem to tady takhle postavil hezky. Jo, tady máme takovou menší hrubku, ale chybku, ale jinak je to tady velmi hezký domeček za mě. Mám i koberec jsme našli, jsme hledali, a takže tak. Tady máme pec a ji jsem udělal a už se nám to opeklo hezky. Nejlepší jsou tady tyhle určitě snílé maso, to je fakt dobré. Doporučuji. Co? Počkej. Jde to? No, nejde. Nic. Ej. Jedno upeče se. Upeče. Jo, juchu. Takže jedno sníme. Jde vyspat se. Jasně, že jde. Tak jdeme se hezky vyspat a potom půjdeme zkusit něco objevovat. Tak, máme krásný den, dobré ráno. Tam, když jsem nenatáčel, jakoby, tak tam jsme viděli jeskyni. Opatrně, Snakesy. Tak. Takže. Ale ještě bych. Počkej, mám vůbec krumpáč? Teď jsem si. Jo, ale. Aha. Tak to mění plány. Ale mám dvoje dřevo. Počkej, tak to dobrý. Ještě můžu udělat. Tak. Podíváme se ještě. Tady si vytěžíme za mě dřevo. A teda kámen. To je určitě dřevo. Tak. Ježiš, tak to bylo hodně rychlý. A jsem se vytěžím aspoň ještě jedno. To mi mění teda plány. Ještě jsme spadli. Tak, Pardon. Tak. Pořádně ji zabijem. Tady tuhle ovečku. Jsem úplně mimo. No, ať tam spadne. To si zaslouží. A nebo i první. Ha. Tak já jsem zabil, jak tam spadla. Tak to je smutný. Nevadí. Chudák ovečka. Hop. První musím udělat bum, bum. Bum, barata, bum. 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 Bum, barata, bum. Ba, buc. Bum, barata, bum. Bum, bum, bum. Tak. Tady máme ještě ovečku. Že bych to tak zase zkusil. Ale tentokrát to bude trochu obtíž. My god. Ty nejsi vůbec důležitý pro můj život. Ty jsi docela důležitý. Ale já mám málo srdíček. Dobrý, to jsem zabil. Neuvěřitelné. Co já dokážu. Když nevím, co jsem začaní. Ale tady to si nechám líbit.
Jo, kdybyste viděli, já mám už takovýhle armor, jako ne moc, ale tak. Není to špatný, to neříkejte. Prosím, neříkejte. Už jde na mě. Hej, ty jsi úplně mimo. Ale tak nebyl úplně mimo. Manem jsem zemřel. Tak. Jo. Ne, nespadl jsem. Jsem v poho zatím, ale už bych chtěl nahoru. Mě to tu moc nebaví, bych se přiznal. Tak. Takhle. A já jsem chtěl jít, myslím, že na tu tady mám. Tady jsou toto často, znamená, že tady by mohla být někde blízko vesnička. Ale já furt chci držet směr. Tady myslím, že to někde bylo. Jestli se zase ztratím, tak nevím. Moc. Oh yeah. No, nevím. Radši ještě bych mohl trochu si počkat a jít to nějaké menší. Ale já znáte mě. Já tam stejně skočím. Ale tohle je hodně chutnější. To je teda. Jestli to, víte co? Jestli dáte na tohle video, dejte like a odběr. A já, jestli dáte like a odběr, tak půjdu poskočit zkusím do té vody. Já čekám. Jo, už jste dali, tak skáču. Pohoda. Někdo si myslel určitě, že zemřu, jak mě znám. Se znám úplně na pohodu. Tady přeskáču, tady k... Endermana jsem slyšel, ale nekoukat. Do očička. Dobrý. Ha. Ty jeden. Tě si i zadencu. Si zamávám to. Hele. Jsme porazili láhu. Neporazili. Do prkínka. Ne. Co se stalo s mojí střechou? Dobrý, je tu. Já jsem málem slepej. O věci. To nemělo být to. Takže budu muset zase vytěžit tady uhlí, tak jo. Tak vytěžíme to uhlí na nástroje zase základní. Uhlí, dobrý. Tak. Těžíme. Tak, mám ti 8 zraniček, 2 jo? Tak, dal bych to otičky. Můžu dělat tak. A začínáme se jsem fakt rád. To jsem fakt nadšený. To vidíte, co nadšený. Mohu se to dostat, to jsem určitě plánoval. Jsem to si chtěl. Dobrý, poslouchám na table. Tady podržíme se. Ale bude podzemí. Tak, my to pořádně podržíme. Tak. Tak. Tady bych měl tady to, abych to. Znáte to? No. Tak, zabijeme kravičku.
Teda tu mě to dneska se strašně motá. Tu, jak se to říká. Ne krabičku, ale slepici jsem zabil. Tak. Takže. O, jabko. A pojď, vystartu na tebe. Jak šel. Počkej. Jedeme! Jede ryba na koni a šatkem zamává. La. Ne, nemůžu tě zabít. Tak tady kale. Promiň. To si. Hej, ale uklidni se. Takhle flusanem je to neslušný. Hlavně já takový borec. Tak, jdeme spát. Spát. Krásné ráno, dobré ráno. A chci, nebo bychom mohli se jít podívat do nějaké jeskyně. Já se vám ozvu, jak budu nějaké dobré jeskyně, kde to půjde něco najít dobrého. Tak čau. Tak lidi, já jsem se tady nějak propadl tady, já jsem vytěžil torčky, ale ještě 52. Mám už, koukejte, co všechno mám tady, jo, už fakt dobré věci, jo, a mám i dobré to vybavení, mám sice jenom krumpáč, mám jenom zase ten, ale to nevadí vůbec. A když tady jsem to, tak jsem našel tady tuhle a jestli si pamatuju dobře, já jsem to tady, tak jsem tam nikdy nebyl. A jestli to, jo, je to ono. Já jsem to nikdy nebyl a nikdy jsem to nemohl najít. Jsem strašně rád, že jsem to našel. A ještě tady na videu, že se to natáčí. Jestli se to nenatáčí, tak mě zabijte. Co to je? Hej, co to je? Ale nevím vůbec, jak se to... Musím to zničit. To nejde zničit, to je tak... Jo, cel. Já vím, co to je. Já jsem to viděl někde. Myslím, to tady bude nějaký klíč podle mě. Ale vypadá to hodně mega hustě. Já si půjču... Aha, to jsou... Aha. To je, ale... Náhodou všechny tady. Tohle to si musím půjčit. Sorry. Trochu první půjčíme. První bych hodně vytěžil tady tohle, protože to jsou fakt hezké bloky na náš domeček a na všechny ostatní. OK. Hej, co bylo? Aha, au. Jo. Tak to ne. Tak to je hodně hustý. Ale prostě to jenom tak jako... To tady není. Jsem fakt nikdy nebyl, já nevím. Jak to tady... Aha, tady je voda. Co? To nechápu. Počkej. Aha. Když si to chceš zapnout, tak musíš prostě to zmáčknout. Nebo... To nechápu. Počkej, je to tady více? Slyším, bude furt nějaké takové... Jako stejně budu to tady těžit, ale... Vypadá to, jako by tady ještě něco bylo. Ne, je to furt ono. To je fakt zajímavý. O, taky tady máme tady ten modrý, takže tady asi to taky bude. Budu hádat. O, aha, tady je to. Ty brďo. Co to je? Hej, ale jako to fakt vypadá fakt hustě. Tak to je hustý. To taky musím prokopat. O, to vypadá hustě, ty bloky chci. To budu
jak takové sklo neboli takové fakt hustý. A tohle, to je asi tam bude podle mě takový klíč, ale nevím, jak ho vůbec zjistit. Aha, to je skákačka. Hop, hop, ne, au, nevadí. Počkej, co slyším? Počkej, tohle bych mohl za chvilku zkusit. To zase jsou ty, ani čestky tu nejsou, to je zase smutný. Jsem doufal, že tady budou jak u Ender portálu čestky. Tak. Ono mi to samo aha. Ježiši. Jak to, že já jsem to zmáčkala, vidíte to? Oni se všichni propustili. Ty bobo. Já mám půl srdíčka. Já jsem zmačkal tlačítko a oni jsem všichni vyšli. Dobrý. Jsem zmačkal to tlačítko, ono to všechno zavidělo. Blbé tlačítko. Něco zpátky zmáčknu. Dobrý. Třeba už nebudu, nebo půjde více. Mě to prostě láká. Podle mě ten potion tě za prvé strašně ubere srdíčka, jako mi ubral. Au! Aha, tady je, si ho nevšiml. A k tomu je, asi to přilákává ten... Hej, co to bylo? Au, co to bylo? Au. Au, ne. Auaj. Proč? Lidi, tak tady je konec, zase nemáme nic, ale já to zkusím najít všechno, nebo to a příští díl budu doufám s tím, takže ahoj!